Všechny vás zdravím u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám takovej speciální top secret. Auto, který se vlastně ještě nedodává, ale měli jsme takový štěstí, že jsme se na něj mohli podívat dřív. Je to Subaru Solterra. První elektromobil od Subaru, který byl teda vyvinutý společně s Toyotou. Nicméně tyhle auta se k nám ještě nedodávají, ale český zastoupení nám dokázalo sehnat tenhle předprodukční kousek od evropského zastoupení Subaru. Nemá teda homologaci pro jízdu na běžném silničním provozu, takže jsme to tady zmákli v bělý pod bezdězem v Adventurelandu. Což je ve finále dobře, protože jsme mohli vyzkoušet opravdu všecko, co to auto umí. První, design opravdu netypický a musím říct, že když jsem k tomu autu poprvé přišel, tak to byl skoro šok. Ale jak jsme tady spolu celý den strávili, musím říct, že jsem mu docela přišel na chuť. A i když bych to neoznačil úplně za krásný auto, tak rozhodně patří mezi zajímavý. Co na to říkáte? No, jasně, jsou tady vidět některé prvky z Toyoty. Subaru si dodalo především světla. Kde ale přicházíte prvé pořádný šok, tak to je interiér, protože to je něco, co vůbec nepřipomíná Subaru. Je tady hodně cítit ten vliv Toyoty. To ukážu ještě ze zadu. A jak vidíte, tak se tady docela nešetřilo s dotykovýma displejema a různýma obrazovkama. Rozhodně to vypadá moderně, ale je to něco, na co si asi bude chtít chviličku zvykat. Na druhou stranu musím říct, že ergonomie vůbec není špatná. Tak je to první Subaru, který má digitální přístrojový štít. Ten je vyřešený podobně jako v Peugeotu, že to máte nad volantem. No, musíte aspoň malinko přizpůsobit pozici za volantem, jinak vám vršek volantu drobně zasahuje. Ale upřímně, není to vůbec nic strašného. Co je ale skvělý, tak díky tomu, že jsme právě tady v Adventurelandu, tak jsme mohli auto vyzkoušet jak na asfaltu, tak v terénu a pořádně jsme ho prohnali. Nešlo mi úplně v tom testu ani o to, abych zjistil, jaký je to elektromobil. Na to nebyl moc čas. Zjišťoval jsem hlavně, jestli Solterra je skutečný Subaru. No a jestli vás zajímá výsledek, tak se mrkněte na autosalon, který bude premiérově na Prima Cool nebo v repríze. Doufám, že vás to bude bavit, tak jako to bavilo mě a uvidíme se zase příště. Tak zdar.